Třeba ho sežere jeden spát. 3, 2, 1. Ale taky nemáme to jednoho hráče, ale dobrý. Píče, mi si to laguje, Hury, pojď mi kam. Hory, ale fakt, tohle kraviny neříkejte, ty vole, jo, jenom to se potřeba. Já si neřešte blbosti, soustředitě se na bossy, sakra. Spajky budou. Spajky, všichni okamžitě do spajky. Spike. No, dobrý. Tak jsem tady dojde sám s Kentem, no, jako dobrý. Děkuju. To šlo. Ty reakce jo. Musí být ale rychlejší, jo, všichni si zarejte do paměti. Bude spike. OK, no, range. Tanka. Tanka. Tanka mě? Cože? To vzalo, kurňa! Ušidole. Krása, dík. Cože, vy jste ho sundali? Tak to potlesk. A pryč. A bude ten Bone Storm? Už je. Funguje, ale je velmi slabý. To si nemůžu sundat. Nebuď v plamenech, tady potřeba nebuď v plamenech jenom. Přesně tak, oni mi zají mrtě rychle ty plameny. Ale je to postraný, no, jako vždycky. Hned potom zpátky na místa, jo. Neřešte kraviny, řešte to, co máte, ty jo. Tak, správně. Teď jsem první v DPS, tak to chcete. Ale tak nemluv, ty vole, zbytečně. To nejde o DPS, ale že či robí správně všetko. Najednou, olu, vole. Dělám ne, asi, ty vole. Neřeš to, ty vole, buď stichá, poslouchej, kde jsou spajky, ty vole. Last. Mám si to unout? Blood last. Máme podporu na tomhle si spajky. Hezky 69% a tak dál. Spajky budou. Mám spajk. Rajde na prvého, rychlo. Ne je prvého, svoje grupy, dělejte. Tam ta zaru vůbec není ubíraný. Jsem dobrý. Katarina down bude. No, tak... Tak to jste dělat. Stajte se o svoje grupy. Ta ne o svoje grupy, přivádně o ty spajky, další spajk. Jsem ve spajku. To je max ve spajku. Co ty spajky vzaru, vy je vůbec nezapíte? Ty vlastně si... Všechny najednou, jestli si ho jakmile budete moc. Zavřeme dveře, asi mám toho. Ještě jedny spajky budou. Ticho buďte a někdo říkejte, kdo... Mám spajk. Spike. Tank má spajk. Range spajky, berte range. Dobrý Bonestorm, s tím tankem nespěchejte. No ale spěchejte. No spěchejte, já jsem shield wall, heal. Dobrý. Nemusíš si dávat, vlastně to někdo si ho. Zbraní si ho. Mám dát lohko? Zase si chceš inner? Chceš inner? Jo, díky. Hodím mu malýho věc doma. Máš inner. Doufám, že to nahrává, Žury. Já jo. Nahrávám. Do píče! Tak si že jsi si zase mrtvej. Jsi si ty vole. Já tě resnu, že jo? Dobrý, přemýšlejte, můžeme ho resnout ještě jednou nebo ne? Jo. Tam já můžem. Dylore, dej tam last, ta hero. A brněte ho, pech, ti pochání. Budou spajky, připravte si. Jsi, můžete se dresnout, jo? Jo, díky. Valdio Kinga na Sisyho, nebo něco, všechno. Jak jsem mu dal víc doma. Bude spike. Teď. Spike na mě? Nemůžu jít do spajku, ale... Kinga, ale... Tam ty dva plošně, ty dáte v pohodě. Tak. Dáte je. Dělej. Pojďte. Další spike, připravte se. Na mě. No a ty vpravo, vlevo, střed, dělejte. Ty spiky jsou za 400, 300, ale... OK. Budeš je jedny spiky. Hej, spike, tank má. Lotr spike, jo. To je to Dimexa. Bone Storm, dobrý. Pojďte už. To není to moc dobrý. To Lotra. Jo, stihli jsme to hezky. Ty krámo! Nice. Ty vole, mě volala mamka akurát. To mě poser. Nemusíš do ho někam jít. Jdeme dál, pokračujte. To má prioritu. Držte se. Už nemáme žádný hero, takže ty kontrolujete bacha hlavně na ty spajky. Reakce okamžitý. Nešetřete si cooldowny, neplitvejte na bose, ale jakmile budou spajky, tak zapněte trinkety všechno. Zpátky na místa. Připravit se na spajky, jestli si pojď po trochu blíž k nám, ať můžeš být jednom to. Kurník. 13%. Víte, co to znamená? 11% to už je. Klid. Ještě spajky teď budou. Spajky. Manik. Pane, tam ta lebka vzadu, ta možná nepřežije. Ty vole, jak to, že levá damageuje střední?
To je Stella. Tak to byla Stella, hele, to byla Stella. To je jedno, teď se snažte. No. Hoďte tam všechny cooldowny, zabijte ho už. Teď bude, spiky ještě budou. Spike. Ježi, jo, to ne, toho doděláte, toho doděláte, to je 700 kg. Ne, to ještě bude potřeba ty spiky zabít, to ještě bude potřeba, máme tam dva healery. Ne, spiky dolů. Ups, si healuj to ještě. Dodělejte! Ve formě a zabijte bosse. Ten boss je mrtvý. Dělej, dělej, jo, jo, jo! Jo. Oh! Nice. Nice. Pěkné.